Kavkaz. To jsou divoké, nekonečně rozlehlé a neskutečně krásné hory. Zimní jsou ještě mnohem hezčí než ty letní, ale taky o mnoho nebezpečnější. Po příletu domů jsme slýchávali, že je dobře, že jsme dorazili v pořádku. Jindy je to prázdná fráze, ale pro nás má teď mnohem hlubší a mrazivější význam. Lyžování není důležité, ale je to pro nás jedna z cest, jak žít naplno. Zároveň pokorně a být v souladu s přírodou. Bez lyžování bychom přežili. Svět by neskončil. Ale nebyli bychom to my. Všichni ready? Teďka to bude tisknout půl hodiny ten blbej lístek. 4 minuty. Jasně, mluv na mě maďarsky, vole. Jedem! Bacha na lidi. To seru. A jdem! Taháme! Boty, jedem! Kytaru tam. Řidič, jedem! Ty vole, kytara! Nezavídej! Hele, ale dali jsme to dobře. Pojď, Barčo. Dobře. Jo. Jedem. Vendy hezky. To je tak, když se snažíte ušetřit na všem. Nám se nechtělo platit parkovné na letišti v Budapešti. Z Maďarska letíme protože jsme odsud našli levný letenky do Gruzie. Jus? Jus. Chci si zalepit tady tu věc, aby to nevypadalo, že natáčím. Právě oni jsou na to nějaký citliví. Hello. Ale byl to průšvih. Boty šli na chemickou kontrolu a moje kytara byla poblíž, tak ji tam dali taky. Ty boty tým třeba také si začali nadávat ty gumový rukavice. Jsem v Gruzii. Nakonec nás na tento bláznivý výlet letí 19. Nekup to, když letenka stojí 2,5 tisíce i s lyžema. Pájo, kolik je hodin? V časovém pásmu, ve kterém už dávno nejsme, je 7 hodin 21 minut. Což je čas na snídaní. Tak na výlet. Letadlo. Je zima. Dáš si tosta? Půlka nás letí z Budapešti a druhá půlka z Berlína. K tomu se přidává Klárka, co je zrovna na stáži v Itálii, a Mára, který si to nenechá ujít a přiletí z Japonska. Tyjo, to je naše auto? Vždyť je to strašně maličký. Já zapomněl přistavit kufr. Ježišmarja, to auto vypadá dost super. Nakládání zavazadel byl tak trochu Tetris. To jsme ještě nevěděli, jak moc si naše Mitsubishi Delica oblíbíme. Do prdele, v jakém průjedu? Takže jste víc Ukraji, jo, Pájo, Takže tady by dělá mě benzínka, jo. A nebo v Rakoviště. Co to kurva je? Takže co tam je? Ten už je přijetý. Ale klidně přijď trochu blíž těm. Je, ňuňu, hafík. Střecha auta se začíná rozpadat. No asi jsme tam neměli rvát všechny ty skibegy najednou. Když otevřu okýnko, tak mi spadne na zahrádka. A sedá si to prostě na střechu. Tohle jde do prdele. To se takhle celý vypáčilo, veď?
fakt na to, že koupení takhle u silnice, tak je fakt... Je dobrý, no. Tady ale nemají jiný obchody, než u silnice, vole. OK. Jeden je zapadlý a druhý je vedle něj, no. Žádný drama, nikdo neumřel, je tam jedna auto ve sněhu. Hlavně máme 8 lidí, kteří můžou zatlačit, že jo? Cesta z letiště byla sice jen 150 km, ale trochu nasněžilo. Občas spadla lavina, občas obří kameny na cestě. Před náma zapadlý kamion, ale my to dáváme na pohodu. A tak kolik je nám průměr tady v tomhle terénu? 40? Teď tak 40 možná a 30 až 40. předtím bych byl jako rád za 30 třeba, když jsme jasně. jeli tam v tom. No, jak ještě 2 hodinky, no. Snad to pojede už. Dneska nespí, jsme tady. Ahoj. Zdravě. Хорошо, ahoj. Mani vino yes, čača yes. Čača, super. Bir je, super, da, čača, gruzínský. Mestie je městečko v severozápadní Gruzii. Leží v oblasti Svanetie v uzavřeném údolí a je obklopena nejvyššími horami Kavkazu. Je to takový mix kultury, přírody a historie. V Mestii bydlí asi 2,5 tisíce obyvatel, ti mluví vlastním jazykem, který není podobný žádnému jinému na světě a je velice starý. V městečku dominují obranné svanecké věže, které v zimě vypadají ještě pohádkověji. Dnes se z Mestie stává takové gruzínské Šamony, ale to jí zatím neubírá na kráse a divokosti. Městečko si žije tak trochu vlastním životem. Bez čtyřkolky tady neprojedete, krávy chodí všude a policejní stanice je nejmodernější budova v okolí. Zvyknout si na gruzínskou kulturu nám taky chvíli trvá. Například u pana domácího, kde bydlíme, nesmíme pískat nebo sušit oblečení u kamen, ale naopak řídit v opilosti je tady běžný a nikoho to nepřekvapí. Jdeme vyzkoušet místní půjčovnu tady. Kluky potřebuje navoskovat lyže. Hello! How are you? Fine, my friends. Nice to meet you. We have not only ski rental, we are guides. Mostly we guiding here. How many people during the day come here and... Depends, today it was around 15 maybe or 20. 15 or 20? Around, it depends. How long is open your rental? We start in December. This year, so it's Yeah. first season. Yeah, first season. Mostly we have guests from West Europe. There are more professional skiers, I think. No. And you personally were you on Tetnuli? Yeah, of course. And how many times? 7, 8. 8 times. Is it possible to climb up? Everything is possible. Hey, snowboard service. Tomorrow day. Cesta do areálu je jeden velký zážitek. 15 kilometrů nám každý den trvá přibližně hodinu. Zrovna záleží na tom, kolik aut jede naproti a jestli tu včerejší lavinu na cestě už odklidili. Zimní pneumatiky samozřejmě nemáme. A sněhové řetězy v Gruzii? Kde jsi to vzal, to nikdo nepoužívá. Je tady trochu teplo. Jo, bacha na ty lidi, no, ať to nevyjede Járovi do hlavy. Lyžařský areál Tetnuldy Gruzinci otevřeli v roce 2015. Jenom je trošku škoda, že ho nepostavili na kopci. Dojezd jedné ze sjezdovek je totiž dost rovina. Ze slibovaných 5 lanovek jezdí pouze 2, na druhou stranu permise stojí 250 korun na den a otevírací doba je dost přibližná. S námi tady lyžuje asi 5 zahraničních skupinek, kteří jezdí freeride a k tomu 20 místňáků, kteří se učí lyžovat. Manchester tady tak v pohodě vydrží 2 dny. Lavinovou situaci v Gruzii nikdo nepředpovídá a tak jsme odkázáni jen sami na sebe. Ty věci, co jsme viděli svítět. A je tam rozdíl o stupňů, protože tady je poměrně tvrdá vrstva. No jako by to je jako jeden problém, druhý problém je, že prostě je tady vrstva, která je úplně zvítnělá a špatně svázaná na tohleto. Takže jakoby to, co z toho to může způsobit, že ty vrstvy si špatně svážou, tak tady jako stalo. Prostě si jdeš 30 cm sněhu dolů. Tak tam nejdem? Tak jako jasně, že tam jdem, víš. Tohle je věc, ve který poměrně dobře se dá dodržovat bezpečnost tím, že budeš hlídat expozici. Jako dělíky bych
radši bych nedoporučoval, ale fakt si dávejte bacha na nějaký severní expozice a zejména prohlubně v nich. Ty vole, stojíš na pecka, řebínku. Tady je to hustý. 400 metrová pláň. Hele, koši, tak si to rozdělíme, jo. Tak každý má asi 200 metrů a nebudeme se víc do zelí, jo. Tak jděte jeden vlevo, druhý vpravo a pojedu prostě. Malá bomba! Dáda, hustý. Teď jdeme tady na Ceduli camping a tam je Goča, což je náš pan domácí, u kterého jsme byli před 2 lety. Andrej. Sadíte, hello. Jo, очень рад. Как дома, jo? No problem. Jak doma se máš doma? A? Vy jste sám, vaša sestra? Moja sestra tam u něho doma. Da? On večerem utra za karovám, jo. Za karovám. Chybí vám titulky? No, my mu taky nerozuměli. Karovi, za karovám on nachadil, je? Aha, že šla dojít krávě ségra. Co je ty? Ja. Další den máme v plánu vystoupat do sedla nad lyžařským areálem a sjet zpátky nekonečnými pláněmi až dolů. Než začneme šlapat prudkým žlebem, zkoušíme pro jistotu lavinový test. Je to jedna ze spoust metod, jo? Která nám může pomoct se rozhodnout, jestli tam jít nebo ne. Se vykope ze svahu takhle dírá, vykope se takhle dírá, minimálně šířka na lyžaře, jo? A pak ze zhora se to odřízne. Když je zasněžená, tak se těžko zpevňuje, že jo? Když máte takhle prostě nahoře nějakou, tady je 30 cm od zhora nějaká nestabilní, jo, včera jak jsme koukali, tak 3krát bude nebo 5krát bude takhle teplo, v noci zima a ono se to zpevní. Maličko nataje, projde nějaká pára tím, pak to zmrzne, zpevní se to. Tohle je sněhový profil, který není výrazně nestabilní, přechody, když jsou, tak jsou o 1 stupeň pevnostní, není tam žádný větší problém. Tak pája zkusí opatrně, bez nějakého většího zatížení. A to nalíst, tohle drží, jo, tak minimální zatížení může. Ten přechod nebyl tak pevný, aby tam neprošly 3 prsty, takže se zdálo, že to je voskok, ale viděl jsem, že tam je tenoučká vrstvička, kterou trošku jsem si tam udělal. Je dobrý, že jsme si udělali ty testy oba, že jako z toho profilu to nebylo tak tragický. Tady není co řešit, jdeme dolů. Sjíždíme tedy co nejbezpečnějšími svahy dolů do údolí. Pour te des lilas, balance, balançoire, moi je serai là. Il reviendra du square, un détour par chez moi, quelques notes de guitare, moi je serai là. Konečně na hlavní. Tak co s večerem? Jdem na věž? Jdeme se podívat do jedné z věží v Mestii. Svanecké věže tady stojí od 9. století. Dnes jsou zapsány na seznamu dědictví UNESCO a dříve sloužily jako obrana před nájezdníky a otravnými sousedy. Celé rodiny v nich přečkávaly zimu.
Věže symbolizovaly moc a bohatství dané rodiny. Ve spodní části spal dobytek a nad nimi žila rodina. Ráno jsme se vyvezli první lanovkou, ale další nejezdili. A tak jsme nahoru museli šlapat. Jsme vyšlápli nahoru a traverzem jsme se posunuli směrem k Tetnuldy a budeme šlapat tam nahoru do sedla. Jsi krásná, Wendy. Nádherná. A ten sníh dělá to, že si sedá si ve velkých kusech, občas prostě pod náma 20 metrů, takhle najednou sedlo, po 10 centiáků. Na prudkém svahu to může udělat taky, že to sedne a jede. Jo, na rovině, když to sedne, tak jako se nemělo nic stát, jo. Ten řebírek je mírnější, tady to je tak jako okolo 20 stupňů, 25 max, řekl bych, že ke 30 to ani nepůjde, takže by to mělo být safe. Ušli jsme 500 výškových, zbývá 400 na vrchol. Nešramoďte, je briefing. Zbývá 400 na vrchol, takže tam bychom měli být za hodinu a půl plus minus. Tam se rozhlídneme. Předpokládám, že na druhé straně na severozápad bude dobrý sníh, i když to jsou nejzrádnější svahy. Je to často za závětří, nesvítí tam slunko, ale historie je taková, že poslední 4 dny bylo takhle, nefoukal vítr, takže by se to mohlo maličko sedat, být stabilnější. Je tam ledovec, který je dlouhý, který není snad prudkej, takže by to mělo snad být bezpečný. Nahoře se rozhodneme, jestli tam můžeme jet. Trhy tam můžou být, to nevíme, máme lana, takže to musíme přesně všechno zhodnotit nahoru. Lavinová strategie jasná? Dotazy? Jestli to někde ulítne, tak Filipovi pod nohama. To víš, že jo, Luky, nestraš, jo? Ty vole, lavina, ne! Jo, Luky, na něj. Ale jako bylo tam krásně vidět, jako to... Je to úplně, to jsem říkal, těsně vedle něj to jede, já si mě to stáhl. Jede nič. Postavil se na nohy teďka. Vidíš ho, Karle? Jo, stojí na nohou. Já ho vidím. Luky se zvedl a za 10 minut vyšlapal zpátky za náma. To nechápu. Je plán. Jdem dolů, nevím, proč stoupáš. Čekáme, že nám k tomu něco řekneš nejdřív. To bylo? A ty jsi nestratil ani hůlku, ani nic prostě. Hodil jsem na to. Jel jsi jako, že jsi seděl na tom. Jako na pekáči. Jsem to neměl říkat, tohle dobrá jízda. Ty vole. To je ocas prostě. Máš nás panáka v každý den. Tohle je přesně to, čemu se snažíme vyhnout, jo. No. Ten žlebík, to je přesně místo jako kritický. Jo, tam neměl nikdo jako líst. Musíme se držet tady k tomu úzkým řebínku. Zase otáčíme a honem do bezpečí do hospody na Véču. Je to tady dneska dost blbý. To byl špatný sníh, my vážně umíme lyžovat. Moje patky jak si nevýjížděj. Všimnu, ale každý do prdele. Na jakou váhu mám dát nohu? Já jsem počurem, nechte to. Dneska to moc nejde, kluci. Mám úzký lyže. Dneska by mohla být kalba. No, že se u lidí je 40. Má to nějakou metodiku tohle?
ale to je syrový. Je to dost, no. Jako, možná to zapomněli dát do pece. Žlouteček. Máme tady takový páreček čači. Máme na ty sjezdy dneska. Já to dám na Lukyho! Na Lukyho kuloár! To už říkala, stále jezdí lavinou, prdelí nám se, že to má kapanko. Každá lavina má svýho kupce. Prosím vás, tady to vypadá jako, že laviny jsou hodně prdele. Že to není žádná sranda. Znám tak jednu z služby, ta je teda má. A znám tak jednu z mestie, to je pěkná bestie. Znám tak jednu z mestie, ta je teda má. Čau, zdravíme. A vy jezdíčku pospátku, vy jezdíčku pospátku. A Luky jezdí po zadku, Luky jezdí po zadku. No, došlo víno a tak nám dali barel. Dobrý večírek. Bezpečnost především, proto si řidič vzal helmu. Ráno nám nějaká paní přinesla botu, že ji našli uprostřed vesnice. Já nic, já muzikant. S Vosákem a s Kubou se chystáme dolů do vesnice do Adiši. Panuje tu absolutní klid. Nikde nikdo. Jeden z nejsilnějších zážitků byl výlet do Adiši. Ten začíná nahoře u areálu, odkud se dá traverznout a sjet kilometr dolů širokými pláněmi až do středověké vesničky. Tyjo, byl to fakt bizarní zážitek. Mezi rozbořenýma barákama běhají zvířata. Ve skeletech tam nechodíš ani tak po sněhu, jako po blátě a hovnech. Jo, a těch tam bylo fakt hodně. Jako všude v Gruzii. Jo, tady je víc prasat než lidí. Vypadá to tam jako ve středověku. A my s moderním scalpovým vybavením jsme tam tak úplně nezapadali. Hello! Za párem volů se z rozbořené věže vynořil domorodec a pozval nás na večeři. Hello! Pečeme kačapury a za chvíli bude večeře. Tak co si myslíš o tom kačapuri? Je to hodně dobrý, je to fresh. Sýr je tady od místních kraviček, přímo z vesnice. A je vidět, že je to děláno s láskou. Teď pochutnávám. A Adiši celý rok. Léto, zima, podzim. Tak. Krávy, ovce, prasata. A v létě hodně turisti, hodně. Přicházejí. Kačapury, čaj. Na konci výletu je potřeba si očistit boty od hoven a sjet ještě hodinu údolím k hlavní silnici.
Jedem do Hacvaly teďkom na tu sjezdovku, ale je dost dobrá, to mě baví. Jo, kluci teďka to přišli pustit. Přijeli jsme sem, stálo to, zahlídli nás trošku zklamaný obličeje, že a volnoví dneska asi nebudou, že to budou muset kvůli nám pustit. Takže super, asi to vypadá, že to bylo. Další den je nahoře Deka a tak využíváme nižší středisko Hacvaly, který stojí přímo nad Mestí. Připomíná naše Krkonoše, ale nepotkáte tady žádné zelené mužíky v lese. Počítáš tohle jako power day? Už nám jede oběd. Na oběd tady chodíme do jediné hospody, která je na svahu. Jídlo připravují gruzínskou rychlostí. To znamená, že si objednáte, jdete na hodinu lyžovat, pak přijdete a vlastně ještě ani nevíte, jestli vám donesou to, co jste si objednali. Ale aspoň umí anglicky. No to jo, ještě jestli jsi nekoupil, že za 20 litrů, jasně, no. Lyžovačka nás se neunavila, a tak se jdem podívat do zapadlé vesničky Lely na KPČ. Si nevědem, jsme se končili. Stala se nám taková drobnost, jeli jsme trošku moc vlevo a zapadli jsme tady do rigolu, takže teď potřebujeme trošku odkopat auto. Jako jsou věci, které ani čtyřkolka nezvládne, no. Moc je dobrý. To vykopem za chvilku. Dobrá lopata. Se točí jenom na stranách. To se vám to kouká, co z gaučů? Kdybyste tady museli kopat jako my, tak byste se nesmáli. Já vás slyším. Ale tady není kam dozadu. Nejde dozadu zatím. Není kam, stůj. Ani hovno, už jsem se ještě odkopat zadu. To sedí tady, že jo? Nesedí na břiše, jenom. Jenom to zatím. Přesně visí, jo, tady tohle musíme prostě Jasně, odkopat. jo, tu traverzu. A pak... Jeď, konej! Vyjádření k situaci. Po 5 minutách jízdy zase zapadneme. Znova, pořád. Pomoc! Hele, ale tady se hrozně zahrabeš, jako. Hele, jestli to nenajde ven. Poslouchej, vy mě budete tlačit a já to prostě zkusíme to prorovnat, no. A kolik já ještě budeme kopat, než tam dojedeme? A Filip má prý občerstvení ještě na 3 zastávky, na 3 kopání. Pak jsme prý mrtví. Ještě dál. Ty vole. Pak chci jet zpátky, teďka.
Co? Je to trošku rozdílný pohled řidiče a toho, co jenom kope auta. Ale ne, je to prdel. Do vesničky jsme sice nedojeli, ale jinak to byl super kopací výlet. Možná jsme měli radši jet na pivo. Dva dny sněžilo a ráno je azuro. Jdeme na první lano, ať nám ten prašan nikdo nerozjezdí. Jenom je škoda, že lanovky jezdí až od 10. Nebo tak nějak. Oni to ti Gruzínci fakt moc neřeší. Lavina! Já jsem to viděla jako za mnou. Ale asi až bezpečí za mnou jako. No já vím, ale ten zvuk ježiš, teď byl slyšet úplně, že jo? Ty jsi ho slyšela, já ne vůbec? No a Pája říkal, a do prdele. A byl slyšet zvuk, tak já jsem začala odjíždět a ta lavina spadla třeba prostě 15 vteřin potom jako. Já myslím, že bychom měli klidnit hormony trošku. OK no. Já bych klidnil na oběd. No tak mě to asi dneska stačilo no. Hele, a chápeš to, já jsem to úplně minul, já jsem vůbec neslyšel. Já když jsi jel ty, tak jsem už slyšel něco jako třeba za sebou a myslel jsem si, že to je daleko. Ty krása. A pak celý ten svak, kde jsem seděl já, kde jsem stál já, si sednul. Aha. Aha. Prostě celý to popraskalo. Ty kráso. Já tam zastavil, taky jsem hodil za mnou a tam takhle jezdí ty věci za mnou a říkám, OK, žijem, to je důležitý. Já jsem tak ráda, že jdu domů. Nadšení z našich prašanových orgií rychle střídá vystřízlivění. Kolem 2. odpoledne po celém středisku padají samovolné laviny a my rychle končíme lyžování. Sjíždíme do jedné hospody v areálu na apresky. Gruzinci situaci řeší zavřením horních lanovek areálu. Loučíme se tak trochu rozpačitě s Gruzií a víme, že sem ještě asi příště musíme znova. Bylo to super, ale lavinovku jsme trošku podcenili.
Sice jsme se snažili vybírat ty nejbezpečnější svahy, ale jak jste viděli, úplně to nestačilo. Naštěstí se domů vracíme všichni a příště budeme zase snad o něco rozumnější. Tak děcka, včera jsme si tady přibíjeli na ten Prašán a na Manchester a na ty freeridy. Dneska jsme si teda trošku prohlídli tu odvrácenou stránku, ale je dobrý, že jsme tady všichni a že to můžeme zapít. Na zdraví. Spíš na život. Kluci, mám návrh. Povídej, Ondro. Kolik myslíte, že zvládne vaše střecha? Chlapci a děvčata, Gruzie je naprosto úžasná, máme se tu skvěle, vlastně bych chtěl podotknout, že lidé jsou tu naprosto úžasní a večírky jsou tu naprosto úžasné a benzínky jsou tu naprosto úžasné. Obecně bych chtěl říct, že je to tu skvělé. Dneska jsme měli velmi zajímavé zkušenosti s lavinama a potom ještě uslyšíte ve filmu. Gruzínská expedice byla něco neuvěřitelného. Chtěl bych poděkovat všem, kteří tady byli s námi. Asi tak. Musím říct, že jsme se tu rozhodně nechovali nezodpovědně. Ondro, řekni ahoj svým rodičům. Ahoj, mám vás rád. Už nikdy je nikam neposílejte samotné. Takže asi tak. Mějte se krásně a zase někdy nashledanou. Je to Zofil, Vosák je Zofil, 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 Zofil, Ška ho ukojila a Vosák náš, co to děláš, ty už taky nějaký holce dáš, a ty ne, ty jsi Zofil, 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 Vosák je Zofil, Zofil, Vosák je Zofil, Zofil, Vosák je Zofil, Vosák je Zofil. A teď se vlastně podívej na sebe. Vosáku selfiečko by to chtělo nějak. Beast in my head is oversized. Never ask what it should be. Plenty of dead souls, a bloody price. Rip out from Alabama.